prej. Tak je to tu, ten granát. Dělej, bacha! Já pierdole! Ty vole! O, ten kroužek. Ano, natočil. Ty vole. Říkám pyrotechnik. Ty jo. Byla šlaha, co? Je tady ta mouka úplně. Dívej, úplně ta mouka tady. O. Hej, tak to bylo kruté. To je co? Tak toto je ten druhý díl, nebo který asi 4. díl, jak jsem říkal, ten granát, že bude. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám líbí můj kanál, nezapomeňte dát odběr. Já se s váma tímto loučím a